Fiesta 800krát, novější generace, je tady dva, posádka David Komárek a Kristýna Filová. Zase možná někteří pamětníci vzpomínají, že po kolika letech se tady David Komárek objevuje. No a já myslím, že to už se propadalo ve všech možných tiskových zprávách. David Komárek startuje ve Vyškově po 17 letech od svého posledního startu, kdy dojel třetí. Davide, když se řekne Vyškovské rally, co ty si vybavíš, jaké vzpomínky se ti objeví v hlavě? Taková klasika, úspěchy, neúspěchy, jako na každý rally. Vlastně tenhle ten závod vlastně patří mezi naše nejbližší, protože vlastně obě dvě horácké rally skončily, takže jsme rádi, že jsme tady. Mohli jsme se věnovat kopcům nebo rally. Ty kopce byly, řekněme, jednodušší finančně. Rally jako na ty nejvyšší úrovni prostě stála, nebo vlastně pořád stojí mnohem víc, takže jsme se směřovali na kopce, kde máme vlastně víc zákazníků, kde servisujeme prostě ty kopcové auta. Ale to jako na rally jsme nikdy nezapomněli. Kristýno, klobouk dolů předtím, opravdu jak dokážete auto vodit. Jak dlouho vás musí David přemlouvat, abyste si sedla vedle něho na sedadlo spolu jezdce, abyste nechtěla řídit? U mě přemlouvat vůbec nemusí, já mám naopak tu roli navigátora strašně ráda. Člověk má, dá se říct, takovou jako pohodu, nemusí se stresovat s tím, jako kde si jak najede a kdy zabrzdí a tak. Prostě jenom sedí vedle a to všechno. David Komárek, Kristýna Filová, Ford Fiesta Rally 2. Pevně doufáme, že se to ukáže a potvrdí taky v letošním roce. My jsme si říkali, že představení posádek potrvá zhruba hodinku. Jsme moc rádi, že zde můžeme po 17 letech přivítat taky Davida Komárka, pilota, o kterém jsem před několika okamžiky už hovořil. Po jeho pravé ruce spolujezdkyně Kristýna Filová, což je velmi kvalitní závodnice, která se rovněž účastní závodu Automobilů do vrchu.
další posádka, další fiesta. Vítáme v celý 9. posádku. Jsou tady David Komárek a Kristýna Filová. Davide a Kristýno, pojďte za námi. David Komárek se vrátil na soutěžní tratě po 17-leté přestávce. Vybral si pro návrat jednak tedy Vyškovskou rally, jednak tuto Fiestu Rally 2. Davide, vítej v cíli. S jakými pocity, jak jste si dneska svezení tady s tímto, řekněme, pro vás neúplně známým vozem užili? Krásný sezení, úplně nádherný tratě, všechno bezproblémový. Samozřejmě po takové době, co jsem se vrátil na rally, tak jsme jeli hlavou. Některé RZ nám šly líp, některé mí, jakoby trošku hůř, ale jako jsme maximálně spokojení. Vy jste na filmu startovali a pevně věříme, že se s tou...